Tak, zdravím a pozdraví. Tady Renata a dneska vám chci ukázat, co mám ve svých futrálech do plenéru. Já mám teda dvě varianty. Tohle je na suchý média, tohle je na mokrý média, na akvarel. A začneme teda tím na suchý média. Tohle je něco menšího, když jenom potřebuju, mám třeba malou tašku a chci jenom něco rychle hodit, abych měla možnost, když mám čas nebo náladu nebo takhle, abych mohla něco třeba rychle naskecnout, jo? Takže tady, jak vidíte, mám klasické pastelky v základních barvách. V základních barvách tyhle ty používám, když chci rychle dodat trošku barvy nějaké té černobílé skice. Protože většinou maluju v plenéru, tak jsem si vzala v podstatě barvy, jako kdyby trošku přírody. Jo? Já teda tady k tomuhle nenosím strouhátko, protože jak vidíte, mám pouze jedno strouhátko, který je právě na Derwent, to si řekneme později. Tady na tyhle ty pastelky potřebujete speciální strouhátko, ale já ho nepoužívám, nebo takhle, když potřebuju, tak ostrouhám doma, protože já většinou ty pastelky používám tímhle způsobem, jo, že vlastně okresluju vždycky tu hranu, takže vždycky mi tam ta špička zůstává, když potřebuju, tak ji mám, abych mohla udělat nějaký ten ostřejší detail. Samozřejmě tohle to jsou velký Magic, Kohinory, jo, to je větší velikost než klasická pastelka, ale můžete klidně použít klasické pastelky nebo dokonce i akvarelové pastelky, protože s sebou tahám vždycky jeden ten štětec vodní, takže i ty akvarelové pastelky můžete použít pro dodání té barvy nějaké té skice, kterou momentálně máte. Tak, jak už jsem se zmínila o tom štětci, tak ten štětec nosím proto, protože sebou vždycky mám současně i právě tady tyhle ty akvarelové tušky grafitové v odstínech 2B a 6B, takže 2B je tvrdší, 6B je měkčí. A tyhle ty tušky já používám, můžete použít jako v nerozmítý na klasický skicování, jako tuškou. Potom samozřejmě můžete vzít do ruky štětec a trošku rozmít, abyste docílili trošku jiného efektu. Potom to samozřejmě, až to už schne, tak to můžete použít kombinovat s těma pastelkama, dodat tam trošku nějaké barvy a podobně. A další věc, kterou sebou nosím, je tady tenhle ten úhel v tušce Derwent. A k tomu právě nosím tady tohle strouhátko, protože tyhle ty tušky jsou trošku širší průměr než klasické pastelky, třeba Kohinoor nebo cokoliv jiného. Když se na to tak vlastně zamyslím, tak každý výrobce plus minus má trošičku jiný průměr, jo? Takže některé třeba některé pastelky nejdou vůbec do klasických strouhátek, protože mají trošku větší průměr, tak už se tam nevlezou a nejde to ostrouhat. Takže proto já vždycky nosím trošku větší strouhátko, abych do toho mohla dát jak tyhle ty větší průměry, tak i ty menší průměry. Ono to ostrouhá, to větší, trošičku větší ostrouhá i tyhle ty klasické velikosti, na kterými jsme zvyklí. A jinak ten úhel já používám třeba v kombinaci, když mám tím grafitem něco načrtnutého a chci něco víc jako zintenzivně, protože ten úhel je přece jenom intenzivnější než ten grafit, tak se dá použít právě tady tenhle ten úhel. A samozřejmě pokud se vám třeba nechce, protože to úhel, že jo, tak buď to musíte nějakým způsobem zafixovat. Já většinou to fixuji tím stylem, že přesto dám trošku jako vodu, že to trošku jako kdyby rozmažu tou vodou. Ale můžete to nechat i tak, potom jenom doporučuji kreslit vždycky pouze na jednu stránku v tom skicáku, aby když to zavřete, ať ten úhel vám potom nezašpiní tu kresbu, kterou máte na předchozí straně. Tak, to by bylo právě média, které kombinuju s tou vodou. A potom tady mám dva finelinery, nebo takhle jeden fineliner a jedno plnící pero. Ten fineliner je 0,5, je to voděodolný, takže po zaschnutí je permanentní. Klasický fineliner, jo, kdy můžu zkusit nějakou jako perokresbu, jo, já mám tohle, takže tohle se dá nazvat perokresba, ale i tím fineliner můžete udělat nějakou tu perokresbu s tím, že potom, když chcete dodat nějakou trošku barvu, tak můžete právě těma pastelkama, ať už akvarelovýma nebo těma klasickýma. Tak, jako další mám teda v té kapsičce právě tady plnící pero, který má medium hrot. Většinou tady tyhle ty lámy pera se dělají extra fine, fine, medium a large, myslím, nebo něco takového. A tohle by měl být medium hrot, jo, protože ten
nebo fajn, teď nevím, protože ten extra fajn byl příliš tenký, takže jsem si dokoupila jenom hrot, jo, ty hroty se dají vyměňovat, což je super tady na těch perech. A mám v tom opět voděodolný ingoust, takže opět, když skiciju, tak potom, když by mi to třeba zmoklo, tak se s tím nic nestane, jo, protože je to prostě permanentní. No a to ořezátko, jak jsem říkala. Samozřejmě, když máte, můžete tam hodit ještě nějaký menší ořezátko, jaký ty klasický kovový, jak jsou, který můžete mít na ty menší průměry těch tužek. Jo, zase záleží to ořezátko prostě podle toho, abych mohla ostrouhat co největší počet těch nástrojů, který tady mám. Tak, to by bylo, jak vidíte, je to dost omezený, aby to nebylo obrovský, jo, aby se mi to vlezlo do té tašky, abych nemusela vás vytáhat 10 kg věcí. Tak je to opravdu taková velmi omezená varianta. Teď ještě tady jsem vám chtěla ukázat právě, co s tím můžete udělat. Vlastně jsem si právě vzala právě tady tenhle skicák s tímhle futrálem na jeden takový výlet, co jsem měla začátkem září. Takže jsem tady použila právě na to naskicování ty vodorozmývatelné grafitové tušky, jo, abych si prostě zaskicovala tu, zachytila ten pohled. A potom tady jsem použila grafitové tušky, pastelky plus uhel. Jo? Tady tohle to tmavý, to černý, to není ten fineliner, to je uhel právě. A aby se mi neobtiskl právě na tuhle tu druhou stranu, tak jsem ho trošku zafixovala vodou, jo? Že jsem tím štětcem přijela přes ty čáry a oni se ta voda, ten uhel, jak kdyby zafixovala, takže už to teďka nebude úplně tak špinit, jo, je to trošku, ale není to, jako kdyby to bylo nezafixovaný. Jo, takže tady vidíte vlastně ukázky, co se vlastně tady s takovýmhle futrálem dá dělat. Potom tam jsem měla ještě jednu ukázku, dejte mi vteřinku, já si podám ještě další skicák. Že se dá udělat potom ještě i tady takhle třeba, tady se mi to nepovedlo, jo, tak třeba jenom takhle vám to ukážu, že když si třeba skicujete právě nějakým tím fineliner jenom černou a teď tam chcete jenom prostě dodat tu barvu, aby bylo vidět, že to je podzimní borovice, teda příze, že to není jarní nebo letní nebo něco, ale že to jsou ty podzimní barvy, tak jsem tady prostě těma pastelkama jenom dodala trošku té oranžové, aby to vypadalo, že to je jako podzim. Nebo to můžete nechat úplně jenom tím fineliner, jo, a máte, jo, můžete naskicovat tímhle tím způsobem. Jo, takže i s tímhle malým futrálem se dá udělat celkem dost věcí. Potom tady je ten větší, který mám vyloženě uspůsobený na mokrou techniku nebo na akvarel. Tady tohle jste mě viděli používat už několikrát i ve videích, takže tady mám klasicky cestovní paletu akvarelovou, kde já tady nosím teďka ještě štětec, který jsem si pořídila nedávno. Je to klasický štětec s přírodním vlasem, jo, cestovní varianta, kdy vlastně takhle nasadíte a máte štětec, který můžete použít. Tohle to já nosím sebou, když jsem někde, kde je možnost třeba do kelímku dát trošku vody a použít to právě na to malování, jo, že se nemusím spolíhat pouze na ty štětce s vodou, ale samozřejmě, když se ta možnost nenaskytne, tak používám štětce plnitelné vodou. A to jsou právě tady tyhle listy, Pentel. To jste mě viděli taky používat už několikrát, já je mám ve třech tloušťkách, nebo jo, ve třech velikostech, nejtenčí, prostřední a nejtlustší. A tohle já používám, když právě maluju s těma akvarelama. Plus tady mám ještě jeden, který jsem tam přidala, když třeba chci dělat architekturu nebo větší plochy pokrýt, tak mám tady vlastně plochý štětec. Taky plnitelný vodou. Jo, tohle je Kure také výrobce. Tak potom, když potřebuju třeba rychle namočit papír, nebo když chci dělat nebe, jo, většinou nebe dělám mokré do mokrého, tak abych nemusela plýtvat vodu z těch štětců, tak právě mám tady tuhle lahvičku, jo. Mám tam vždycky trošku vody jenom, nevím, jestli to vidíte, jo, je tam vždycky jenom trošku vody, aby to nebylo těžký a tím, jak vlastně postříkám, posprojuju tu stránku, trošku rozmažu tím štětcem, ať ta voda je tam na plus minus rovnoměrný úrovni. A nebo to klidně můžete nechat takhle, jako ono to zase udělá krásný efekt na té krajině třeba. Takže tohle je velmi dobrý. Potom, když třeba někdy
Dělám právě nějaké, když chci nějaký efekt, právě ty vodní kapky na té akvarelové ploše, tak můžu právě i takhle z větší výšky, třeba když pomalu stisknete ten spray, tak ono to tak jako kdyby kape, udělá to takový efekt na tom papíře a potom ta voda vlastně ten akvarel jako dá do strany, takže to vypadá tak pěkně. Potom na utírání štětců tady mám tuhle hadru, je to nějaký starý povlečení na polštář nebo něco takového. Jo, pěkně do toho utírám ty štětce, abych si nekontaminovala barvy. Tak, potom tady mám ještě tenhle štětec, který je plněný ingoustem. Když potřebuju rychle pokrýt nějakou velkou plochu tmavou barvou, abych nemusela míchat černou nebo takhle. Tak, ořezávátko, který používám právě na kreslící materiály, který mám v tohle futrálo, to jsou tyhle dvě tušky. Jsou to barevný Colirace od Prismacolor. Tyhle jste mi taky viděli používat několikrát, nebo skoro vždycky. Tohle se dá použít krásně, když chcete jenom skicovat něco suchým médiem, že nechcete vůbec otvírat ty akvarely, tak i tohle se dá použít. Jo, že jsou tam, jsem si zvolila právě dva odstíny, které se k sobě plus minus hodí, jo, že když chci třeba něco naskicovat červenou a potom ty největší stíny třeba dodělat tady touhle fialovo-červeno-hnědou, takže se to taky dá. Potom tady mám ještě klasickou pentilku, když chci jenom grafitem skicovat. A potom tady mám tři pera, který se dá použít opět na skicování. Mám tady klasický kuličkový pero, který je super, když chcete skicovat, protože ono vám, jo, podle přítlaku, podle tlaku, který na to dáváte, tak vám dělá intenzitu. Když netlačíte, tak je to světlý, když přitlačíte, to je tmavné. Takže klasický, obyčejný, nejlevnější kuličkový pero, který kde seženete a zase po zaschnutí permanentní, takže ideální. Potom tady mám i další variantu, kde je opět kuličkové pero, ale ono je plněné tekutým ingoustem a je vlastně vodorozpustný, takže i po zaschnutí, když na to přidáte vodu, tak se to dá trošku rozmít tou vodou. A potom je super, že tenhle ten ingoust, já nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, ale když takovýhle ingoust z pera rozpustíte nebo rozmějete tou vodou, tak on má takový různý, jako kdyby odstíny třeba do fialova, do modra a takhle, tak tohle je celkem pěkný efekt, to dělá, když taky chcete něco jenom tady tímhle perem naskicovat a potom jenom určitý části třeba rozmít tou vodou. Potom tady ještě poslední, tohle je permanentní ingoust, 0,3 fineliner, takže tohle po zaschnutí je permanentní a voda na to nemá žádný efekt. Tohle je super, když uděláte nějakou skicu právě tímhle materiálem a potom na to chcete dát nějakou tu akvarelovou voš, tak je to ideální tady tohle. Potom mám s sebou ještě i bílý gelový pero. Tohle to používám jenom třeba, když chci někde dodělat highlight, který jsem třeba překryla tím akvarelem a chci ho tam vrátit zpátky, ale moc to nepoužívám. Já se spíš snažím ty highlighty tam nechat. A jako poslední nástroj mám tady tuhle voši pásku. To je super, když chci si udělat rámeček ve skicáku, jo, tak tohle je skladný, malý, velmi, velmi, jak to říct, dobrý nástroj, protože drží to pěkně na tom papíře, ale to lepidlo není tak silný, aby po sundání nám trhal ten papír, takže super varianta, jo, klasická papírová voši páska, dekorativní papírová páska. Takže to by bylo, jak jsem říkala, gelový pero, teďka ta voši páska, strouhátko, pera na kresbu, tušky na kresbu, štětce s vodou. Já většinou, když někam jdu, tak zkontroluji, že jsou naplněny, ale kolikrát, třeba to jenom za čas, to jenom zkontroluji. Potom ty barvy, lahvička se sprejem a haděrka na utírání štětců. Jo, zavřu a všechno mám pěkně pohromadě a pěkně se mi to tam vleze. Ještě vám ukážu example. Jsem právě používala tady tenhle ten futral, já jsem byla teďka na plenéru zase.
Tak třeba tady vidíte, jak jsem říkala, jo, akvarel s tím, že tady jak jsou ty kapičky takový, tak to je právě, že jsem z výšky jako jemně tlačila, zpomalu mačkala ten sprej a ono to pak udělá takové zajímavé efekty, jo, když jsem chtěla celou tu stránku, protože protože jsem to dělala mokré do mokrého, tak jsem celou stránku nejdřív posprejovala a potom začala malovat. Tady v podstatě taky stejný, akorát potom zase čekáte, že až to uschne. Jo, tady jsem zkoušela právě akvarel s tím perem. Kombinace, tohle je ten Fineliner 03. Nebo dokonce, a jo, myslím, že ta 03. Tady tohle je plus minus stejný materiál, akorát kromě Fineliner jsem použila to kuličkový pero. Takže vidíte, že i podle toho materiálu, který zvolíte na tu kresbu, tak a ten výsledný efekt je trošku jiný. A tady klasický portrét jenom tím tou tuškou, jednou z nich, jo. Takže potom, i když v tom máte ty kreslební materiály, tak to pak můžete použít vlastně, když nemáte nálev na nějaký ten akvarel, tak to můžete do toho přidat. Takže to by bylo. Tak doufám, že to bylo aspoň trošku zajímavý a když tak mi dejte do komentářů vědět, jestli máte taky nějaký takovýhle futrál a co v něm máte, co nosíte, co nejradši nosíte, jestli když jdete do plenéru, tak sebou taháte třeba větší množství materiálu nebo raději chodíte takhle s něčím kompaktnějším. Když tak dejte vědět, jo? Tak díky moc, mějte se, zatím čau čau.